Dobrý den lidi. Tady dneska budeme tady na tu krásku přidělávat tyto chrániče. Takto. Ano, no. Tak se můžeme na to pustit. Musel jsem si tady zkrátit šroubek, aby jsem tam dal. Tam byl předtím takový imbus. A ten byl moc krátkej, ještě tak fichtý. Vlastně tady, to je z nějaké Yamahy, jsem to akorát přestříkal na černo, tady to pak ještě přijít. A tady to je jinak na upřední brzdy. Prostě bylo moc krátký. Tam ještě budu dát podložku a matku, aby to tam pořádně drželo. Protože ono tam vlastně tady je závět v tom. No a tento je vlastně bržízný a drželo by to je nahoře, takže by to dělal, takhle by dělal spodek. To já nechci, já potřebuji ten, aby držel. Budu to stejně dělat i na druhé straně tady. Takže to budu dát tady ten kus, je trošku zlomený. Ale to nevadí. No tak a zase máš to velmi přidělený. Tak druhá je přidělaná. Tady když se nevím nějaký problém, tady jsem jen tak jednou o trošku další šroubek, podložku a matku. Tam šlo jak nic, protože už asi nějaký inteligentní člověk strhnul závět tam. No tady jsem, jak jsem vám říkal, že jsem tam musel dát další šroubek, jsem musel seřezávat, protože jsem zrovna takovouhle velikost neměl šroubku. Ještě tady jsem zapomněl přichytnout, ale jinak pásá dobře. Říkám, že by se ještě mohl na filtr. Tak to asi dopadlo. A to je kolik? 3,5 nádrže, možná 4 vyježděnej na čerstvě jako to. Daný. Jsem se tady přes světlo. Kouknu se ještě. To vypadá vevnitř. No, je to strašně profi světlo. Čekejte, já se ještě zajdu pro jiný. Pořád od Makity pořád. Tak makyťácký jsem našla. Tady to nebudu. Ale no, je to tam docela strašně. To asi budu muset trošku hadrou vzít. No a tak to udělám. Nemusím natáčet. Tak za chvíli se zase ozvu. Tak. Zjistil jsem krásnou zprávu, jak jsem to asi měl, tak jsem tam trošku nachcel vodu. Takže teď už tam není, já jsem ji vyčistil, ale no samozřejmě, baterku najdu, samozřejmě byla hned tam vedle mě, jsem trošku slepej. Ale už tam není, už jsem to vyčistil. Tam byla taková, tam jak je takový ten poškrávaný, tak to je normální určitě. No tak tam byla, trošku vody tam byla, jsem ji vyčistil a už tam není ani kapička. Já to takhle přiblížím. Tak to nezastří, protože to je hovno. No, takže tam byla voda. Takže tak ten filtr musím mít. A takhle to vypadá rozdělaný. Tady to si nevšimujte, to je tuning, aby mě všechno lítalo za krk. Tak normální světlo. No. Pak jsem zjistil, že tady celou dobu mám takhle zaplý benzín. Takhle přijdu, ale něco nejdřív jebu. Takhle, jestli to schválně chytne, jak to nadošlápná, to chytla do prdele. Takže, ty vole, to tam zůstal benzín ještě to. Minule, jak jsem to startoval. Ono, on byl zaplý benzín. No, teď trošku teče Fridex, ale to naschvál, to je tuning. Samozřejmě. Sám koukám. Protože tady ty matky tam vůbec nemají být. Tam mají být s tou hlavičkou. A tak si teče tady jak je ta matka, tak to prostě teče úplně po závětu nahoru a pak takhle přetíká, no. Ale já už mám nový matky, takže až budu mít čas někde, jak si je tam dám. Když někdy příště, no. Takže asi nějak takhle. Tak to je asi konec tady toho videa. Pak ještě dám video, jak tam dám ten filtr. Ale pro dnešek to je vše. Tak tady s tou kráskou se s vámi loučím. Čau.